Poslední lednovou sobotu se do kulturního domu v Hlohovci sjelo 61 soutěžících, aby přeměřili své síly v takzvané královské hře. Mezinárodního memoriálu československých legionářů a válečných veteránů se zúčastnili mladí šachisté nejen z okresu Břeclav. Je to soutěž v rapidšachu, to znamená 15 minut na celou partii pro každého hráče, dohromady půl hodina, takže jsme schopni stihnout velice dobře 7 kol, tak jak dneska hrajeme. Jsou tady hráči do 15 let, čili je to jakýsi žákovský přebor. Pro okres Břeclav je to vlastně oficiální, řekněme, soutěž přebornická a budeme vyhodnocovat kategorie do 15, 13, 11, 9 a 7 let zvlášť. A zároveň je to vlastně ten turnaj jako memoriál Lieskovana, který vlastně bude jaksi zvlášť vyhlášen. A protože jsou tady i hráči mimo okres Břeclav, z Kroměříže, a ze zahraničí, ze Slovenska, tak je to vlastně, má to i nějaký mezinárodní formát a tento se bude vyhlašovat zvlášť. Je to tak, že hráčů je tady více, loni to bylo kolem 50, teď je to kolem 60 a i ty družstva jsou z okresu Břeclav, čili Břeclav, Hustopeče, Mikulov a i z dalších některých obcí a potom tady ten Kroměříž a Skalica Osuské ze Slovenska. Obecně je tady více hráčů i více týmu. Druhý ročník turnaje se tedy těšil vzrůstající účasti, což samozřejmě potěšilo pořadatele. Ti by zde rádi obnovili tradici okresních přeborů. Přivedl nás k ním děda a hrajeme asi od dětství, ale nevím kolik přesně let, nějak 5. Vy jste trénovali speciálně na dnešní turnaj? No, tak docela jo. Sice jsem se to dozvěděl asi tak spíš před týdnem, že mě tam moje matka přihlásila, ale potom jsme s mojí sestrou trénovali. Jak dlouho hraješ šachy a kdo tě k ním přivedl? 2 roky, já sám jsem se přivedl. A jak to, že ses k ním přivedl sám, co tě na nich nejvíc baví? Nevím, že je to klidná hra. A jak bys zhodnotil dnešní turnaj? Líbí se ti tady, jak se ti daří? Mám jenom 1 bod. A líbí se ti tady? Jo. Partnerem turnaje letos bylo Komunitní centrum pro válečné veterány v Brně. Samozřejmě naším cílem je mimo jiné i prosazovat tradice armády a nějakým způsobem budovat u té mládeže takové ty základní pojmy, jako je čest, úcta, respekt a podobně. A toto je pro nás jedna z velkých příležitostí a máme z toho velkou radost. Ty šachy byly vždycky takovou inteligentní hrou a já vždycky považuji naše legionáře za takové zakladatelé té demokracie, inteligence a nositelů tradic. Takže tady vidím takový ty základy, proč šachy, proč legionáři. Mohl byste naše diváky obeznámit s činností centra? Tak činnost centra, vlastně jejím posláním je péče o veterány, nebo respektivně řekněme takovou tou vizí integrace veteránů zpátky do společnosti. Víme všichni, že vojáci působí v misích, působí v armádě po několik desítek let například a po ukončení závazku řada z nich nedá nějaké zaměstnání a někteří to bohužel nemusí ustát, někteří trpí posttraumatickými jevy z misí a takovým tím základním naším cílem je jejich integrace zpátky do společnosti.